Dobrý den, moje jméno je Honza Punčochař a já vám dneska ukážu, jak udělat kančí řízek s nastavovanou kaší. Zvěřina. Lidi se toho trochu bojí, ale já myslím, že je to absolutně jednoduchý. A kde to koupit? No jedině teď v Bile. Tak máme hezkou kýtu z divočáka, je teda perfektně očištěná. Tak a teď ho nakrájíme, aby ten řízek byl hezký a velký, takže. Já si takhle vezmu vákovací pytlík, který si roztrhnu, rozříznu, přiklopím a hezky naklepu. Tak dáme si maso vedle sebe, dám sůl, pepř. Hezky ho potřeme česnekem. A teď si vezmeme plnotučnou hořčici a taky pěkně potřeme povrch toho kančího. Vezmu trochu majoránky a pěkně zase popráším tou majoránkou. Maso máme připravený a teď ho jednoduše obalíme v trojobalu, takže základem je hladká mouka, vejce. U řízku je důležitý, že ho nesmíte obalit dopředu, takže máte hotový maso, nasolený, hned obalíte a musíte rovnou smažit. Když ho obalíte dopředu, tak se vám stane to, že vám zvlhne a už nebude tak dobrý, neudělá vám takovou hezkou kůrku. Vejce, trochu soli do nich. Na smažení si vezmeme řepkový olej. Takže prvně do mouky, pak do vejce a pak do strouhanky. Tu strouhanku moc neudusávám. Jo, jenom jemně ji tam vtlačíte do toho masa, ale v žádném případě nebudete vmačkávat do toho masa tu strouhanku. Máme rozpálený řepkový olej, dáme tam trošku másla. A teď budete smažit do zlatova po obou stranách. Když budu vyndávat ty řízky, tak je pěkně dám do toho hrnce, přikryju pokličkou a dám je ještě dodělat na 15 minut na 120 stupňů do trouby. Oni nádherně skřehnou a pak jsou úžasní. Ten olej je teda fantastický. Tak řízky mám usmažený, dáme je takhle pěkně na to pečivo. To pečivo se tam dává proto, aby ten přebytečný tuk stékal do toho pečiva a ty řízky nebyly v tom tuku. Přiklopíme a do trouby na 15 minut na 120 stupňů. Jako přílohu si uděláme nastavovanou kaši. Takže máme normálně v osolené vodě uvařené oloupané brambory, scedíme je, roštoucháme je. Dáme máslo. Dáme uvařené kroupy. Přidáme majoránku. Teď přidáme pěkně česnek. Můžete ho nadrtit nebo nastrouhat, jako to dělám já, to je jedno. A tam je důležitý ho dát podle chuti. Když máte rádi víc česneku, tak se tam nebojte ten česnek přidat. Já tam dám docela dost. Smažený kančí řízek s nastavovanou kaší je hotový. Dobrou chuť.